Proč zase, to už uplynul rok? Ano, další díl Fifi a my si na tuto sportovní klasiku posvítíme. Každý ročník se změnilo pořadový číslo, jej. To je jediný, co si z toho odnesl. Možná jsem to moc nesledoval. Recenzujeme Infamous First Light a podíváme se na 4 Games. Co jsi zač? Já jsem cosplayer a cosplayuju Arthase. Uvidíte také druhý Forza Horizon a Gelu má pro vás další žhavé odhalení. Ahoj, jsem Gelulinka. V neděli od 18 hodin na televizi Relax a YouTube.